Co se stalo k tomu klukovi? Pokud ho uvidím ještě jednou, já... Jo, jakože prostě ho rozflácnu. Páni, jaká to násilná stará dáma. Mimochodem, vůbec nikomu nevadí, že ta žena, která by měla být teoreticky mrtvá a za jejíž vraždu byl odsouzen jeden nejmenovaný Red White, zde chodí po městě. Vůbec to nikomu nevadí. Popravdě řečeno, jsme se nedávno setkali s tím režisérem. Moje srdce, necítím se příliš dobře, dostane infarkt ještě, tyjo. Je vůbec v pohodě? Předtím, než půjdu, raději bych měla navštívit to místo, kde chudák Hammer zemřel. Pravda, říkala, že chtěla navštívit to studio, kde zemřel. Hostič. No, to je asi to nejdůležitější. Ale jako, co má být to rukojmí, nebo co je s... Když ten kluk utíkal pryč, jakože upustil tohle a utekl. Vrátí se. Do tohle se vrátí. Je docela špatně rozumě se vším tím, jakože funěním. Phoenixy, ten rukojmí může být to, co potřebujeme. Cody by s náma mohl mluvit, pokud mu toho dáme. Dobrý nápad, slyšel Olbeková, já... NE! Jo, chytnu toho kluka, nebo toho parchanta, i kdyby to měla být poslední věc, kterou kdy udělám. Phoenixy, máš něco, co bys si s ním mohl jako vyměnit? Vyměnit? Co by mohla... Zajímalo by... A co by mohla chtít, jako? Nebo co by jí mohlo zajímat? No zatím jako vůbec nic nemám. Počkat, ale když chce se podívat na to místo, kde umřel ten Hammer, tak musí potřebuje kartu, že jo? Present. Kartu. Hej, to! To je ta karta, Studio 1? Přesně, karta, no, jako přístupová karta do studia 1. Já bych mohla navštívit chudáka Hammera. Ráda bych navštívil. Umřel. Fiu. Byla jsem jeho fanoušku. Někteří přítelkyně, faninkou. Vy nemáte svoji vlastní přístupovou kartu, slyšenou Begová. Studio 1 není jako můj rajon. Ale mi se začíná dělat blbě, jak furt takhle funím. Dovolíte mi, abych si ji půjčila, prosím? No, jako, pokud ti dám tu kartu, mohla bys... Pokud ti nedám tu kartu, tak už se nebudu moci dostat do studia 1. Jo, půjčí to, pokud mi dá to hostiže. Proč to nepůjčíš, Phoenixy? Hádám, že to neuškodí, tady to máte, slečno Olbeková. Přístupová karta byla půjčena, slečno Olbegové. Poslouchej, synku. Jo, nemám ráda, když dlužím, nejsem ráda, když něco dlužím jakémukoliv. Mimochodem, Viper Sniper neznamená spratek, ale náfuka, jo. Já jsem se schválně, když jsem to řekl tolikrát, tak jsem se schválně podíval a znamená to náfuka, no. Jakože prostě, že nerada dluží s takovým náfukům, jakémukoliv náfukovi. Vezmeš si to a jsme vyrovnání, ok? Co to je? Steel Samurai Trading Card. Já jsem sbíral Pokémon Trading Card. Mám asi tady 6 balíčků. Ne, kecám, 6 ne. 4 nebo 5 balíčků. Já jsem to pařival, dokonce jsem hrál i tu hru na Game Boy, co byla. Jo, plížící se kluk to upustil. Přišel jako... Pochopil jsem, že to pro něho má docela cenu, že to pro něho má velkou cenu. Díky, možná... To využiju. To musí být, jo, to je rukojmí, o kterém mluvila. Steel Samurai Car added to the court record. Fuck you. Tak, odcházím. Jo, jakože tam funí ke studiu.
Takže... No a kde toho kluka najít? Tak jako přístup je tady. 18. října Global Studios, čas pro zaměstnance. A! Ah, hej! Hej, typ, počkej! Phoenixy, nebyl to ten kluk? Ano, jmenuje se Cody Hawkins. Hawkins! Myslím, že zaběhl do té šatny. Tak jdeme do šatny, jdeme ho zmáčknout. Zmášeme, až z něho poteče kyselina sírová. Nikdo neuslyší jeho křik v šatně číslo 1. 18. října Global Studios šatna. Rozhodně tady někde musí být. A? Našel jsem tě. Tudu, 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 Phoenix Samurai. Zatraceně, utíká. Vrať se. Tak, je zpátky. Oh, takže Cody, i Cody viděl sílu, ne. Jak to jenom? Ahoj. Ne, jako byl by si tak laskav a pomohl bys s nám? Prosím. Jsem Cody. Ha, to taky reakce. Ahoj Cody, jsem Mia Fejová. Jsem ráda tě poznal. A nejste náhodou ta Mia Fejová, o níž mluvili ve správě. Jo! Jak se culí na jedno. A já jsem Phoenix Wright. Kdo se ptal? A kdo se ptal, jako? Phoenixy, odteď už to jako, už to, odteď to převezmi ty. Nejsem si úplně jistý, jestli k tomu, jako jestli mohu, jestli jsem k tomu kvalifikovan. Tak jo, tak mu to rovnou dáme. Tak. Šup. Cody. Připadá ti to povědomé? Hej! My UR! UR? You are... Jo, you are, jasně, ha? You, ne, UR, you know, ultra rare! Chápeš? Ultra rare, prostě ultra super rare, jeden kus na světě. Je velice těžké získat tyto karty. Páni, pro nějakýho dospěláka jsi úplně blbý. Dám ti to, pokud mi pomůžeš. Ale to jsou moje karty. Jo, pokud mi nabízíš něco, co už mám, seš... Jo, že prostě porušuješ nějaký úplně základní pravidla pro konzumní společnost, princip fair obchodu a bla bla bla. Páni, pro dospěláka jsi úplně tupé. Co to ty dnešní děti v těch školách učí? Kvantovou fyziku. No a co, já tyhle karty nepotřebuju. Ha? Máme dvakrát. Má dvakrát. Jen si je nech, jsou tvoje. A sakra. Cože po všem, čím jsem prošel, po všech těch petardech, kterým jsem prošel, pokud chceš jako obchod, pokud chceš dělat obchod, najdi mi opravdu rare kartu. Opravdu, jako vzácnou, rare vzácnou. Myslíš, jako chceš říct, že tady jsou ještě, že existují ještě vzácnější karty než ultra vzácné? Ultra vzácné premium karty jsou o hodně vzácnější než obyčejné ultra vzácné karty. Ale no tak, jak to nevíš? Páni, pro dospěláka na dospěláka jsi úplný kretén. Já vím, že on tam říká to stejný, ale tak víš co. Premium vzácné... Proč? Jo, protože rare, že jo. Rare je taky, když si dáváte steak, tak máte rare, medium, anebo well done. Jako, že jo, to v češtině neřeknu. Zkrátka jako, proč mám pocit, že mluvím o stejcích. Takže jinak řečeno jsme... Takže víš něco o tom, co se zde stalo? Mohl bys mi to říct, prosím? Nic nevím. Vypadá to... Jo, jako musí na něho trošku zatlačit, možná ho podplatit. No, takže, jo. No dobře, ale jako, kde se beru ultra rare kartu? Teda, ultra premium rare kartu. Jo, já vlastně musím jít do Employeria. Je tu někdo? Není tu vůbec nikdo. Řekne mi něco on?
18. října Detention Center na místnost pro návštěvní. Hádám, že pan Powers je stále u výslechu. No nic. Tak pojďme, zkusme to někdy jindy, Phoenixi. No nic no, tak to mi moc nepomohlo. Tak já nevím, co je studován. Jediný místo, kam můžu jít, protože do studia jedna už jít nemůžu, takže před studio 2. Trailer. A hele, 18. října studio. Trailer u studia 2. O, ahoj. Hele, Penny. Ahoj, co tě sem přivádí? No, musel jsem nachystat nějaké věci. Ano? Ta dáma s vámi nevypadá trochu jinak. Ne. Jako, je to vůbec ta stejná osoba, kterou jsem viděl předtím? Je úplně stejná jako vždycky. Jenom je vyšší, má úplně trošku jiný vlasy, má trošku větší prsa, má úplně jiný hlas a úplně jinak se jmenuje, ale jinak je to úplně ta stejná osoba. Stejná jako vždycky, jasně. OK, když to říkáte. Hele, ona je taky mladá, nesbírá taky karty. Musíme zeptat. Viděla jsi od té doby toho kluka? Ne? Minuli jste ho, ale. Nebo přišli jste jako, jo, že jste jako, že, ale přišli jste o věc. Ta dáma z ochránky ho honila tak rychle, že jsem si myslel, že skolabuje. Samozřejmě, nakonec utekl. Páni, ta byla dost šílená. Popravdě viděli jsme, jak se té staré windbagové daří. Jo, jakože, jakože mačkala ty, v té guard station. Jakože prostě tam, jakože si tam, jakože v té své, místnosti pro v té své buce, pro stráž, jako strážní buce, tam vymačkávala ty kobly. Prostě jakože zuřila, no, a někteří lidé berou svoji práci příliš vážně. Pan Hammer? Jsou všechny tyhle plakáty na té stěně Hammerovi? Nebo, jako, ano. Je to skutečně velká ztráta pro studia. Ale jeho popularita už jakoby klesala, ne? V poslední době. To je pravda. Na druhou stranu, po tom, co se stalo? Chcete říct, že nevíte o Hammerovi? No umřel. Ne, co? Omlouvám se. Raději se neměl nic říkat. A pozor. Počkat, děvče. Počkat, když už jste se o tom zmínila, co se stalo Hammerovi? Co se stalo s Hammerem? Já se omlouvám. Pravděpodobně nejsem ta, která by vám to měla říkat. Proč mám pocit, že se tady někdo snaží něco jako zakrýt? Ale já jí zkusím ukázat i karty. Víte něco o tomhle? Hej, to jsou Steel Samurai Trading Card. Popravdě řečeno je sbírám. Chybí mi jedna karta, abych měl kompletní set. Kompletní set? Ano, jakože set, kde mám jako od každého kusu karty jeden kus. No, to zní divně, prostě má set karet, jako kompletní sadu, no. Phoenix je blbej úplně. Počkat. To je ta karta, kterou potřebuju. Hledá se mi tak ztratí, nevíte, jak dlouho jsem na něj hledal, čekal jsem ji. Nezajímá mě, co si o mě myslíte, ale já prostě potřebuji tu kartu. Prosím, žádám vás, prosím, obchodujte se mnou. Obchodujte se mnou? Ano, vyměníme si karty. Úplně klidně vám dám i ultra vzácnou premium kartu, výborně. Obchodujte se mnou, Phoenix je úplně vypadlaný. Ano, je to prostě super jako dobrá výměna za tu vaši ultra vzácnou kartu. Prosím! Úplně se z toho potím. Počurala jsem se. Phoenix se pak nevidí, že jako je
tě fakt žádá. Počkej, a proč jsou všichni najednou tak vzrušení? Trade. OK. Opravdu? Děkuji. Tak tohle je pro vás. Jo, ultra rare premium car editor code record. Co by mě zajímalo, co by na to řekl soudce. Juhu! Ne, to není ten vyhledávač. No jako a zmizela. Nečiní konání dobrých, jako nedělá ti dobře, když činíš takové dobré skutky. Ano. Tak co se stalo, co se mohlo stát Hemrovi? Nesouvisí to třeba tady s tím zlomeným? Protože to mi přijde podezřelý, jako. Proč to nenarovnali, proč je to tam takhle zlomený? No ale jdeme za ním. Sakra. Doufám, že tam ještě bude v té šatně. Outside Studio 1. Move. Main gate. Hlavní brána, tady samozřejmě, že? Čas pro zaměstnance. Šatna. Present Beach. Cody Rhodes. Teda Hopkins. Haha. Vidíš tuhle kartu? Jo a počkat, to je ono! To je ta poslední ultra vzácná premium karta, kterou potřebuji. Dělej, dej mi to, prosím, musíte mi to dát. Nikdy jsem ho neviděl tak jako, že... Kdušeného. Přesně, počkej, a co obchod? Jsem jako, jdu do toho. Dávám svůj Samurai Spear a dokonce vám jako dám i Evil Magistrate kartu. Ne, žádný takovýhle druh obchodu. Já nechci karty, chci informace. Aha, jste si jíst? Beru. Dal jsem mu Koudiákovi jsem dal URP kartu. OK, Phoenixi, tak pojďme si vyseknout, co nám může říci. Jo, pokud nám řekne cokoliv, co by nám mohlo pomoct, mohli bychom ho jakoby předvolat během zítřejšího soudu. No to teda nevím, takový dítě předvolat k soudu. Tak jo, ale tak... Takže, ty máš rád Steel Samurai. No shit. Je tak cool. Asi. Vy ho soudíte jenom podle toho, jak vypadá, ale musíte vidět jeho akce. Musíte se dívat na jeho činy, na jeho život. Oj, vyučuje mě o životě za člen základní školy. Taky ho máte rád, že jo? Já ho miluju. Takže řekněte mi, co milujete na o něm, jako co milujete na něm nejvíc. Jeho bojové schopnosti, to zní skvěle. Musím si něco vymyslet. Miluju, když on, když jakože drtí své nepřátele. Jo, pizza! Steel Samurai vždycky vítězí. Vždycky. Pojďte se na tohle, moje, jakože fan album. Co to? To jsou, všechno to jsou obrázky Steel Samurai. Chodím na všechny jeho živé vystoupení. To myslí ty stupidní veřejná vystoupení, kde se společně mlátí. Missy Wrestling? Ne. Vždycky si vyfotím, když Steel Samurai zasadí svoji finální ránu. Pizza! Mám je všechny, nikdy jsem nevynechal ani jednu. Perfektní sbírka. Koukněte, dokonce je moje nová digitální kamera. Tak to je docela jako... To je jakože docela ohromné. To je nejnovější model, že? To si pište, dámo. Dostal jsem ji na narozeniny. Moje album... dokonce jsem to album pojmenoval. Chcete ten název slyšet? Steel Samurai Cesta... Path to Glory. To Glory teda. Ježišmarja, Jirko, vymáš to slovo, nebo dostaneš úplný fail teď. Co to ze mě leze? Vlastně jakože cesta ke slávě, no. Steel Samurai vždycky vítězí. Vždycky. Hej, pokud to chcete zjistit... Pokud to chcete, můžete... Dám vám to, dámo. Hoho. Opravdu? Jste si jistý? Jo,
Vyfotil jsem si digitální kamerou, takže mám všechno data mám uložená doma, takže vždycky si můžu vytisknout úplně novou sbírku. Tak, brada přijímám, děkuji ti. Path to glory receive. Dum dum dum. Já se musím napít. Proč vždycky lidé všechno dávají mý? Můj jakože, ach jo, můj život. Ha? Tak, byl jsi zde ten den, kdy se to stalo, že? Ano. Viděl jsi něco neobvyklého? Cody. Cody, potřebujeme to vědět, protože bojujeme jako za spravedlnost. A jo, takhle na něho se musí jít, no. Není to moto styl samuraje? Pro za velkou spravedlnost, no, pro za skvělou spravedlnost. Musíš nám pomoci, i ty nám musíš pomoci bojovat za velkou spravedlnost. Já jsem viděl jsem všechno. Nuže, možná z něho dostaneme nějakou použitelnou informaci. Tak co jsi viděl, Koudňáku? Cody, potřebuju se tě zeptat na něco velice důležitého. Co jsi viděl v den vraždy, nebo kdy se to stalo? Přišel jsem sem zhruba ve 2 hodiny odpoledne. Musel jsem projít skrze ty lesy, aby mě ta stará dáma neviděla. Trošku jsem se ztratil. Motal jsem se tam přibližně 30 minut, nebo tak nějak. A když jsem se konečně dostal do studia, potom... Co je to? Co se stalo, Cody? Steel Samurai zabil toho zločince, nebo jako toho špatňáka. Použil svůj samuraj spear. Ne, ale teda jakože použil své samurajské kopy, vždycky. Jakože jeden zásah, jeden na smrt, no. Jeden mrtvý. Stalo se to tak rychle, vyděsil jsem se. Potom jsem šel domů. No počkej, když říkal, že... Počkej, ale teď to jako vypadalo, že to bylo venku a ne vevnitř. Muselo to být pro tebe těžké. Páni, říkáš tyhle jako hezké věci, ale je úplně jasné, že to jako nemyslíš vážně. Přesně, Mio. Ano. Myslím si, že si můžeme být poměrně jistí, že to znamená, že Steel Samurai to udělal. Ano, pravda. A ten režisér má alibi, takže to nemohl být on. Přesně tak. Takže jediná osoba, která zbývá, je Will Powers. Musím uznat, je to docela šok. Ale pokud tohohle kluka jakoby postavíš na lavici svědku, tvůj klient bude rozhodně zhledán vinným. To je jasné. Tak ho tam nepředvoláme. Myslím, že to bude rozumné, raději ho necháme být. Ne tak rychle, kámo! Oh shit, Gamshu. Ani Gamshuovi nepřijde podezřelý, že tam vidí Miu. Slyšel jsem všechno. Tenhle kluk tady je klíčový svědek. A je pod ochranou policie, odteď. Tak pojď, synku. Jo, hledáme se na stanici. Ne, já nejdu. Tak to moc nevyšlo. Takže jsme zase na nule. A teď už máme jakože docela velký handicap u soudu. Budeme mít teda. Ale co budeme dělat, Mio? Já opravdu potřebuji už jít. Dobrý. Neboj se, Felix, jsem si jistá, že to bude v pohodě. Že budeš v pohodě. Wow. Proč přijď, prosím tě, zítra k soudu, prosím, potřebuju tě tam. Phoenixy, můžu tě něco požádat? Věříš skutečně, nebo jako, můžu se tě na něco zeptat, věříš skutečně, že Powers je nevin? To je dobrá otázka. Já bych mu věřil. Nevím proč, ale já mu prostě věřím. Samozřejmě, že je. To je všechno, co jsem chtěla slyšet. Výborně. Uvidíme se tedy u soudu. Skvělé, díky, Mio. Jeho na zelenou.
Já si myslím, že to neudělal. To be continued. Save your fucking game. Už zas. října, 9 hodin 42 minut. Místní soud, místnost pro obhájce číslo 1. No. Pane Rajte. Ano. Proč vypadáte tak nešťastný? Oho, oho, to nic. Opravdu, je to, nic to není. Přesně tak, Mio. Oh, ona vypadá ještě méně radostná, než, méně šťastná než já. Phoenixy. Tvůj klient je v tuto chvíli jakože mrtvý muž. Nebo jako momentálně mrtvý muž. Jako dead man walking, když jako když třeba jste ve vězení, nebo teda jako já jsem nikdy v životě nebyl ve vězení, ale jakože v angličtině, když je někdo ve vězení a prochází tam muž, který je odsouzený k trestu smrti, tak se říká mrtvý muž přichází, nebo prochází. Tak já bych řekl, že jako asi mu hrozí trest smrti. Pravděpodobně, jo, jakože už je prakticky jakože mrtvý muž a pravděpodobně proto cítím, jakoby se k němu, že jako se k němu cítím blíž. Právě teď není ta nejvhodnější chvíle na vtipy o mrtvých lidech, děk prosím. Ale teď víš, že když vstupuješ do tohohle soudu docela jako... Že tato situace je momentálně ne... jakože blbě obhajovatelná. Skoro vůbec. Ale i tak, pokud je pan Power skutečně nevinen, měli bychom najít něco v důkazech, co bylo přehlédnuto, abychom to dokázali. Něco přehlédnutého? Musíme najít něco v Phoenixi dnes. No tak jasně. Buď to, nebo jsme prohráli. Tohle nebo jednoduché, no to si píš. A je zajímavé, co Maja, jako ta chuděná, její tělo je používáno duchem mý. Nicméně 19. října, 10 hodin, místní soud, soudní síň číslo 4. No, soud s panem Willem Powersem byl právě zahájen. Obžaloba je připravena vaše ctihodnosti a i obhajoba je připravena vaše ctihodnosti. Nuže dobrá, pane Žvorte, vaše úvodní slovo, prosím. Neočekávaný fakt byl přinesen. Prostě jako tomuto soudu byl předložen neočekávaný fakt, nebo byl do pozornosti byl nevložen. Včera jsme se dozvěděli, že ve studiu byly tehdy přítomny i další osoby. Dnes bych rád ukázal důkazy, které dokáží, že nemají vůbec nic co společného s tou vraždou. Nuže dobrá. Můžete zavolat svého prvního svědka, pane Žvorte. Zajímalo by mě, jestli se zde objeví i ta producentka. Obžaloba volá pana Salmanelu. Salmanelu. Nebo předvolává Salmanelu. Nebo ten režisér. Haha, celé spocený. Byl by svědek tak laskav a předložil své jméno, nebo řekl své jméno a profesi. Jak můžeš být tak drzý? Je teda, jak ty můžeš být tak drzý? Ty neznáš mě? Já jsem režisér, já dělám styl samuraje noob. Rofl. Kurák Edgeworth. Salmanela, jsem režisér televize. Byl jste přítomen v Global Studios den vraždy? Ano, vaše ctihodnosti. Nuže dobrá, můžete říct si soudu, co jste... Můžete svědčit o událostech toho dne. Phoenixy. Začněme tím, že tohle svědectví pomaličku rozložíme. Pokud Powers je nevinen, víš, co to znamená. Někdo v tom, jako v tom srubu toho dne to udělal. Někdo, kdo byl v tom srubu toho dne to udělal. Jo. Rozhodně jakože moc nečeká, aby na mě vložila tlak. Ble, to je čeština.